Zdraví vás váš nejoblíbenější kebabmajstr bez nápadu TV Péťa Pénapaj. Posledních pár dní, v podstatě od minulý středy, jsem byl mimo Prahu, takže jsem měl připravený nějaký videa, který vycházely ven. Bohužel nic z toho nebyla reakce, spousta z vás byla hrozně salty. Ale za tu dobu, co jsem nebyl doma, co jsem nějakým způsobem se nevěnoval internetu, jo, měl jsem prostě lepší věci na práci, než sledovat, kde se co jak šustne, se tady odehrálo pár takových věcí, o kterých bych se s váma chtěl pobavit. Proto si myslím, že tady to video by si od vás mohlo zasloužit 5011 lajků. Prosím, jakože brr. První z věcí, o který bych se chtěl pobavit, kterou bych chtěl rozebrat, kterou bych chtěl nějakým způsobem znázorovat, přestože spousta z vás říká, že moje názory stojí za píču, ale hej, můžu, tak proč to neudělat, je rozchod Karla Fety Piloua a Sáry Množitelky Holanový. Už je to nějaká doba, co jakoby tohle se stalo se to u Sáry na streamu, nebo ten prvotní nějaký zážeh byl u Sáry na streamu, který jsem viděl. Nebylo to dobrý, jo, prostě nebyla to úplně Gucci alright věc, ale nějakým způsobem jsem si řekl, že nebudu ten, kdo prostě bude profitovat na něčem, o čem moc lidí neví. Když si to vezmete, tak jakoby mám ty záznamy z toho livestreamu, kde Karel psal Sáře do chatu ty kundoviny, což se nějakým způsobem rozešly. A v tu chvíli upřímně, když jsem to viděl, když jsem prostě dokoukal 1,5 hodiny dlouhý záznam, co mi prostě můj věrný přítel poslal, je to snad jediný celý záznam na internetu, jo, nikdo nemá všechno, takže v podstatě my máme takhle. A nechtěl jsem prostě profitovat na rozchodu někoho jiného, jo, protože sám jsem si rozchodama prošel, sám vím, že to není úplně příjemný, ale věděl jsem, jak bych to udělal, protože z toho streamu, z toho prvního streamu, úplně ten první stream, o kterém já mluvím, by se dalo úplně krásně z Karla udělat to bezcitný monstrum, toho debila prostě, který tohle udělal špatně, který se zachoval takhle. A to jsem si i upřímně já myslel. Upřímně jsem si já myslel, že Karel je ten hrozně savage boy, který prostě bezcitně pošle holku do píči na jejím vlastním livestreamu. A tak bych to i udělal, jo? Kdybych dělal reakci v té době, tak to udělám stylem, že prostě Karel necita chudák holčička, co zachraňuje psy. A hádám, že to si myslela spousta lidí a možná si to spousta lidí doteď myslí. A o tom bych se já chtěl pobavit, že to podle mě není úplně jako alright. Ale vzhledem k tomu, že Karel už udělal i nějaký svoje vyjádření, na nějakých streamech o tom mluvil a je to hodně public, tak jsem si řekl, že bych mohl udělat i já svoji verzi. Jestli je to Kájo sere, tak pardon. Stane se, prostě si to vytáhl ven, tak já se teď na tom trošku povozím. Co se tak nějak stalo, jo, abych vás uvedl do příběhu. Prostě Karel, Polštářek a Sára Množka od sebe. Už prostě nejsou spolu a padlo tam pár dost tvrdých slov z Karlovy strany, ze Sářiny strany. Prostě, hej, klasický rozchod s tím rozdílem, že oba dva jsou veřejně známí osoby a tahají to na internet. Co změnilo můj názor na to, že Karel není vyloženě ten bezcitný kokot, který to prostě holce mrskne na streamu, je tady to video, je to na kanálu Mety Highlights CZ.sk, je to 40-minutový povídání z Karlova livestreamu. Jestli nezapomenu, tak vám to hodím dolů do popisku, kdo máte 40 minut navíc. Tak to dokoukejte, já jsem na 34. minutě, nebudeme na to video reagovat, jo, nebudu na něj koukat, nebudu tady 40 minut čumět na Karlovo vyjádření, pokusím se to nějakým způsobem shrnout. Karel v tom mluví v podstatě o tom, jak ten den jejich rozchodu probíhal, prostě jak to probíhalo dlouhodobě, že prostě poslední, já nevím, půl roku nebo jak dlouho Kája říkal, už to prostě bylo takový prázdný, že už prostě to bylo spíš jako farmem si odběry a sledovanost na tobě díky tlusťochu, tak jsem to pochopil já, s tím, že pak tam mluví o věcech, co on dělal, že prostě řval, mlátil věcma, házel věcma, mlátil do dveří. Hej, jo, tohle je to, co může indikovat, když to Sára prostě vytáhne, že Karel, agresivní, tlusťoch 200 kilovej, jo, já jsem se ho hrozně bála, chudinka, toto, tamto, ale reálně, jo, ať Karla nemám rád, jak ho nemám rád, ať spolu máme jakýkoliv neschody, tak si úplně nemyslím, že by byl vyloženě nějaký tyran a násilník, jo? Mohl mi rozšlapat hlavu za to, že jsem o jeho holce řekl, že je píča, nerozšlapal, takže so far so good, si myslím. I on to tam sám říká, že by nikdy jí neublížil. Jo, OK, tlusťoch, řve, bojím se, špatnej prostě, chápu tu strategii, na jaký se to dá celý postavit, ale to je jedna pasáž z těch 40 minut tady toho videa, jo? Pak tam jsou pasáže, kde on mluvil o tom, jakým způsobem ten den jejího vystěhování probíhal, jak se k němu chovala, jak ke kokotovi. A upřímně, já si nemyslím, že jakoby, kdyby ho měla doopravdy ráda, jo, jak spoustakrát kde různě adresovala, tak by to vlastně neprobíhalo tímhle stylem, že se tam prostě vezme nějakou svoji kundu, kámošku a čuráka kámoše a vysmívají se mu v jeho vlastním baráku nebo bytě, nebo kde to Kája bydlí. Nevím prostě, vím, že bydlí kousek od nás, ale nemyslím to byt nebo barák, ale
jestli je všechno real, což nevypadá, ten týpek OK, neříká to s kamennou tváří, z hlasu poznáte, že mu to prostě není jedno a že doopravdy si nemyslím, že by si jako tady vykonstruoval nějaký den rozchodu jenom proto, aby s ním sympatizovali lidi, protože on je ten typ člověka, který má vždycky v píči, co si o něm lidi myslej. Většinou to není úplně v jeho prospěch, OK, prostě spoustakrát se někde navezl do někoho nebo někdo ho kvůli něčemu nemá rád. Nemyslím si, že by si reálně tohle vymyslel jenom proto, aby s ním lidi začali sympatizovat. Jestli ho taky fakt kokot, ale já mu věřím, OK, v tomhle tom já mu věřím. Pak tam byl nějaký stream, kde Sára prostě zmalovaná jak štětka, to jsem viděl někde i záznam, ožrala s kámoškou, se vysmívala Tlusťochovi. Nevím, může to být její způsob nějakýho boje se smutkem, anebo prostě jenom ukázka, že má fakt v píči, že ho fakt delší dobu už v píči měla. Teda, ne, jo, ale víte, jak to myslím. Chápete, co ti myslím? Ale přijde mi to dobrý, víš co, jakoby máš tady na jedné straně zničenýho kluka a vychechtanou holku, co tam rozebírá, jak skočí na velkou černou kládu. Prostě nepřijde mi to Gucci, nepřijde mi to alright, ale na to si asi udělejte názor vy, jakoby v tuhle chvíli já můžu asi tak s klidem říct, že oba dva jsou lopaty, ale sympatizuju s tlustou lopatou, jo? Že prostě s Karlem nějak jsem asi spíš na jeho straně, protože se nedržím toho standardu zlýho chlapa, protože mi přijde, že v téhle době už ženský jsou schopný jenom svým mentálním vydíráním a psychickým nátlakem udělat mnohem větší škodu, než 180-kilový pašík, co jí měl fakt rád, jo? To je taková ta první láska, kdy je z toho člověk do piče, přestaňte mi psát! Kdy je z toho člověk už doopravdy jako zdevastovaný. Normálně u lidí to přijde v 15, v 16, mně to přišlo v 25, ale tak to se nemůžeme divit. Takže klučina to nese špatně, OK? Takže s ním nějakým způsobem soucítím, chápu ho, chápu, že ho to nasralo. Dokonce tam někde mluvil, že ho sere, že se jí zastával, takže Karle, můžeme být Gucci, víš co? Call me, bra. Ne, já jsem se s Karlem potkal, já nevím, jestli tam ještě nějaký beef mezi náma, já si myslím, že ne, už je to přece jenom rok. Co jsem o jeho bejvalý v tuhle chvíli přítelkyni řekl, že se chovala jak píča, což on sám v tomhle videu řekl taky, takže brácho. Plácnem si, víš co, jsme na stejné lodi už jsme na stejné lodi, teď můžeme spolu si vyhulovat. Škr, call me, here's my number, so call me maybe. Takže kdybych si musel vybrat stranu, což já nerad dělám, ale tady si jí rád vyberu, tak beru Karla. Prostě věřím, hele, péru, kluci klukům, chápeme se, prostě nepřijde mi, že by byl vyložený nějaký zlej člověk, jo? Nemáme se pravděpodobně, nejsme kamarádi, nikdy pravděpodobně nebudem kamarádi, a tohle jsem s ním prostě, protože chápu, že v dnešní době holky jsou schopny nadělat mnohem většího bordelu než kluci a je takový ten standard, že chudinka holčí, ale to je hrozně jednoduchý, prostě tady 180-kilovýho frajera prostě začít nějakým způsobem crucified a prostě ho rozmrdávat za to, že chudáček, drobunka, pěkná holčička, co je hodňoučka, zachraňuje pejsky, budeme všichni na její straně. To je jednoduchý. To udělat, to bych byl schopný udělat. Pravděpodobně by to mělo lepší ohlas, než když řeknu, že tady soucítím s pašíkem a že víc věřím jeho verzi, že prostě je z toho fakt zničený. Plus ten stream jsem viděl jsem ten první stream, ale tak to bych vám zahrál taky, se rozbrečím na streamu, jo, prostě si tam cákám. No to je jedno, nebudem tohle už rozebírat. Tady se vyserem teďko na Karla se Sárou, teď si to nějak jako pořešej sami, já si myslím, že jak rychle ten v uvozovkách bych začal, tak rychle skončí. Chtěl bych tady se teď pobavit o takovým tom, co mě na tom vadí nejvíc, jo. Je to, že to hrozně rozmázli na internetu. Já chápu, že jsou veřejně známý osoby, jo, prostě Karel se svým 500 000 nebo kolik má Sára s necelýma 100 000 a ty diváci to potřebují vědět, nebo měli by to vědět, protože si je pustili hodně do svého soukromí. S tím bych asi neměl problém, jo. Gogo s Luckou se taky rozešli, taky to řekli na internetu a šli si každý svojí cestou. Co mě vadí je potom takovýto následný kydání špíny, což už se nikdy nedozvíme, kdo s tím začal, jestli prostě Sára byla ta první, kdo vytasila, jaký je Karel kokot, nebo jestli Karel vytáhl, jaká je Sára píča, hej, to je asi jejich věc, ale rozmázli to takovým stylem, že prostě to všechny zajímá, kdyby řekli, rozešli jsme se, neřešte to, šlo by se dál, ale každý z nich začne pak vysílat nějaký negativní signály o tom druhém, přijde mi to hrozně dětinský, to máte jako když jste se do píči v 6. třídě rozešli s holkou a ona na vás začala psát na Facebook, jaký jste skurvený kokot, jakoby nestačilo to řekne kámoškám, myslím si, takovýhle věci mají zůstat, jakoby, když jste veřejně známí, jo, tak není problém to říct, jo, není problém prostě říct, rozešli jsme se, každý jdeme svojí cestou, mějte se krásně, sledujte koho chcete a dobrý. Ale pak tam začít rozmazávat prostě sračky, kdo byl větší kokot v tom vztahu a podobně, ne. Nevím, nepřijde mi to úplně legit, nepřijde mi to úplně správný.
Už jenom kvůli tomu, že to není zdravý jako pro člověka, jo. Lidi můžete mít v píči, co vás sledujou. Pravděpodobně všichni máme v píči lidi, co nás sledujou. Protože to nejsou naši kamarádi, není to naše rodina a náš názor pro ně v podstatě nic neznamená. Teda jejich názor pro nás v podstatě nic neznamená, jo. Já vás mám rád, vy moje lopaty, co mě sledujete. Celý moudro tohohle videa, nějaký moudro na závěr, aby to mělo zase tu přidanou hodnotu, kterou jste 14 dní nedostali, 14 dní nebyla žádná normální reakce. Pardon, prostě jsem chtěl dělat něco jiného, OK? Ale už zase budem tady reagovat jak správný reakční mrtky. Tohle je spíš jako neřešte svoje osobní problémy na internetu. Není to dobrý. Není to dobrý pro vás, není to dobrý pro toho druhého, není to dobrý prostě pro nikoho. OK? S váma loučím, tady dole máte herní kanál, herní video, minulý video, mějte se krásně a Peťa Face, jo.